Jediný žalízko teda bylo taky, ale na součíš ne, no. To nedám. Tak se jí nějak nechce. Ježíš, fofr. Je to čistá, bude čistá. Ano, Všichni se diskli, kromě jednoho snad ne. Je to taktik, jo? Říká, půjde pomalu, ale na jistotu. Ano, ano, to je správný. Teď to tady nezvotat. Držíme ti palečky. Kladina, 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 vylez, les. Přestaň se rozlížet po krajině. Prohlídneš si to potom. No. Holky! Dojedou bez chyby, uvidíš, hele. Super. No, ne. Ty vole. Ježiš, to je nespravedlivý, tohle. Takže budu chodit na závody, protože to je nespravedlivý. Jo, to je trošku tolerantnější. Už jí to nevím nadat.